Strana 20, cvičení 3, přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou vyznačena na číselné ose. Vybírat můžete pouze z nabízených možností. Tak zde vidím nabízené možnosti, tady je číselná osa a chybí zde tato čísla. Tak se do toho pustíme. Číslo A, které tam vybereme. Prohlížím si číselnou osu a vidím, že tady jsou celky, takže já musím vybrat číslo, které má na začátku 0, tak je tady něco takového. Jo, 0,9 setin a 0,6 desetin. Tak, a teďka, kde pak to leží? Toto číslo leží někde uprostřed mezi nulou a jedničkou, čili tady někde je 0,5 desetin, to je půlka. No a tady máme 0,6 a tady máme 0,09. 0,09? Hmm, tak to asi ne, ta by ležela tady někde, hnedka za tou nulou, protože to je 0 desetin a je tam 9 setin, tak to by bylo někde tady. Tohle je kousíček za polovinou 0,6 desetin. Jdeme se podívat na B. Je skoro u dvojky, ale my musíme jít zleva, čili vybírám možnosti, kde je 1, Takže tady vidím, jo, tady hnedka jsem viděl 1,9 desetin a 1,4. setiny. No ale protože tady se rozhodnu rychle, tady skoro u dvojky 1,9 předchází dvěma. 1,04 setin, 1,4 setiny, to by bylo zase někde tady, hnedka za tou jedničkou. Takže tohle potřebovat nebudu. Tak C, hm. 3 celé, takže vyberu si to, co má na začátku 3 celé. A teďka a 3,6 desetin a 3,3 desetiny. Tak tady 6 desetin, to je někde za polovinou, ale já když se tady podívám, polovina je tady a tohle je blíž k trojce, takže 3,3 desetiny. No a ještě jedno vám ukážu, 4 celé, musím tady, a je tady ještě něco? Není. 4 celé, ne, nevidím, No, takže to sem patří. Tak vy, vy si teďka na chviličku přerušte video, dodělejte čísla E, F, G a H a za chvíli se podíváme a porovnáme si řešení. Tak, co jste vybrali? Tak, 6, celých, kousek za půlkou, 6,55 setin před půlkou 8,4 desetiny, skoro 10, takže 9,78 setín a skoro 11, 10,7 desetin. To je. Moje řešení porovnáváme, svítíme zeleně, takže jsme si procvičili orientaci na číselné ose, ale tam, kde jsou vyznačena desetiná čísla.